Něco přejede ty pitomče. Tak takhle v českém lese chodí ráno slepice tetřevý pos. Chodí teda po levé straně správně. Dokonce se blíží ke startovní čáře. Má jméno Pepina už. Pepino. Není ochočená, pochopitelně, ale docela voráchlá. A už je na startovní čáře půl maratonu. Durchum durch český les. Čeká na soupeře, ale nedostavil se žádný. Ty blbko na stranu, že něco přijede. Tak to je Pepina tuto.